Náš dům na půl cesty se jmenuje Timotej. Fungujeme téměř 6 let. Poskytujeme poradenství a ubytování lidem ve věku od 18 do 26 let, kteří opouští dětské domovy, výchovné ústavy, vězení nebo jsou z rodin se špatným sociálním zázemím. V současné době máme 14 uživatelů, z toho 3 dívky. Naše uživatele podporujeme na základě individuálních potřeb každého z nich. V budoucnu bychom chtěli rozjet hlavně tréninkové byty, tak, aby naši uživatelé nebyli závislí na sociální službě, osamostatnili se a odnesli si hodně zajímavých věcí do budoucna. Byl jsem ve výchovním ústavě Vidnava, tam jsem se učil na kuchaře a nedoučil jsem se, protože jsem utekl tamtud a pak jsem nastoupil rovnou z útěku, jsem přišel v 18 semka. Jsem tady 4 roky a můžu říct, že je to tady ten režim v pohodě, když párkrát nějaký mám ty přestupky. Jako tady v práci teďka půjdu se svým strejdou, no jako s nevlastním otcem půjdu do práce, nevím ještě kdy, ale říkal, že mi vezme, myslím, příští týden. Já jsem byl v dětském domově, no a paní vychovatelka se s mnou domluvila, že mi nejde bydlení. Tak odešla jsem z domova, neměla jsem kam jít. A tady tenhle dům na půl cesty mi vyhovoval, tak jsem tady zavolal. Dozvěděla jsem se, že tady v Bruntále je dům na půl cesty Timotej, tak jsem si řekla, že sem půjdu. Domluvil jsem si schůzku, tak jsem tady přijel, ukázali mi to tady, jak to tu chodí. Nechtěla jsem být na ulici. Život v domě na půl cesty je rozdělen do 4 fází. První fází si projdou všichni uživatelé. V této fázi plní 15 hodin aktivit, mezi které patří ranní setkání, komunity, pracovní aktivity, volnočasové aktivity, vzdělávací aktivity, vaření a další jejich plnění individuální plán. V druhé fázi musí uživatel plnit 10 hodin aktivit, má volnější vycházky, může chodit přes noc ven a jsou tady volnější pravidla v rámci návštěv. Třetí fáze je pro uživatele, kteří jsou na tréninkových bytech. V této fázi již mají neomezené vycházky, mohou si zvát návštěvy. Čtvrtá fáze je již pro uživatele, kteří jdou do vlastního bytu a mají našetřené nějaké peníze na tento byt. Fáze jsme zavedli proto, aby se uživatel posunul někam výš. Ranní setkání na 8 hodin, aby se uživatelé naučili vstávat, aby se naučili běžnému životu a kopírovat tento život. Třetí fáze již je volnější proto, že uživatel nezdílí DPC Timotej, ale bydlíš na tréninkovém bytě, aby se posunul blíže životu, který žijí ostatní lidé. Můžeme si třeba domluvit i ze sociální pracovnicí měsíční rozpočet, který musíme dodržovat, aby jsme se tímto naučili šetřit. Když se to dodržuje, tak to jako hodně pomáhá, protože máme větší přehled o penězích. Můžeme si třeba buď splatit nějaké dluhy, nebo na něco si našetřit. Mám nějaké prostě koníčky, které jsem si oblíbil. Jsou to tanec, skládám texty, píšu texty. Jsem tam obvykle někdy zajdu na ten koncert. Když se nám něco nevybí, tam máme na to schránku. Když něco budeme chtít nebo potřebovat, že máme nějakou stížnost, hodíme to do schránky, holky si to přečtou. A ty si s námi poradí, jestli jo nebo ne, jestli s tím souhlasí. Naše uživatele připravujeme na jejich samostatný život. Nechceme, aby zůstali závislí na sociální službě. Chtěli bychom, aby si našli svoji práci, svoje bydlení, splatili si své dluhy a mohli žít obyčejný život obyčejného člověka. Hledám si i práci přes internet. Tady píšeme IPčka, máme. Někdy sem tam zajdem se poptat po práci. No, ale zatím, co bych chtěl dělat, nevím. Já jsem si už tady zvykla, v začátku jsem tady moc nechtěla, ale pak jsem si zvykla. Byla jsem ráda, že jsem tady a když jsem poznala ty pracovníky trošku blíž po nějaké době, tak jsem zjistila, že nejsou zase tak špatní a dá se s nima víc. No tak bydlím tady dům na půl cesty, dostal jsem byt z Timoteje, bydlíme tady 3. Ahoj. Jsem vyučený pomocným zedníkem a chci si najít tu práci v zaměstnání. My jsme Bruntále, jsme na pěší. Tohle je můj byt, který jsem získal vlastně od města. Skrz toho, že jsem si vlastně podal žádost na vlastní náklady, všechno, zaplatil jsem si kaucí.
Takže toto vlastně, no, já jsem dostal od města, bydlím tady už, dá se říct, rok. No a předtím jsem byl na Timothy, na DPCčku. Tam jsem byl zhruba, to byly chvilky, no to nebylo moc dlouho vždycky. Ale to je, no, ta služba mi vlastně, můžu říct, že mi pomohla se tak jak kdyby trošku osamostatnit. Já jsem tady krátkou dobu, já jsem se nastěhovala k němu, protože mi skončila už smlouva. Byla jsem tam 2 roky na azylovém domě. A Timotej, práci hledáme, snažíme se najít si nové bydlení, jako i tady místo toho, no. Něco většího. Město, lokalitu, no. Možná, no. Jasně, tak. A jako chtěla jsem dělat kadeřnici, kosmetičku, ale jak mi to nejde, no. Jako, že není práce? Jako, spíš na to nemám, no. Já jsem chtěla kurz si udělat, ale jelikož to bylo spoplatněné, jakože velkou částkou, takže jsem na to neměla, takže nic. Práce je, no, ale není jakože takhle na delší dobu. To jsou taky chvíličky, taky fušky třeba, nebo takhle. Tak pro nějaký ty mladí lidi, když třeba, nevím, jdu například, nevím, z dětského domu, z výchovného ústavu, nebo takhle z různých těch, nevím, těch zařízení, no, tak má to smysl úplně určitě. Protože nemají kam jít třeba, nevím. Protože v tom dětském domově i v tom ústavě se nevěnují každému tak zvlášť. Což tady se na to zaměřují hodně, tak si myslím, že jim to hodně pomůže, aby trošku dospěli ještě víc a naučili se více věcí. Nemají místo, kam se vrátit, no, tak mají možnost jít tady do téhle služby a nějak určitým způsobem se osamostatnit, no.